Nazdar, máme pondělí 15. srpna, zhruba kolem 6:30 ráno a chystám se zkusit další zaměstnání. Je to vlastně zase opět construction, tak jsem na to zvědavý a mělo by to být pro nějakou českou firmu, tak by to mohlo být možná trochu pohodovější než tady s Kanaděnama, s kterým jsem posledně moc nějak tady nemohl vyjít, no a moc nevím, o co se jedná, protože jsem vlastně našel na Facebooku v pátek inzerát. Nějaká česká paní to tam psala, že hledají někoho na full time, tak jsem jí tam vlastně odpověděl, no a dneska jdu na první zkušební den, tak jsem zvědavý, jak to dopadne. Čekám tady před barákem, jsem tady v obležení veverek. Máme 6:30 večer, skončil jsem v práci, teďka jedu domů tady od Petra. Týpek asi 40 let, má tady manželku, oba dělají vlastně ve stavební firmě. No, jeho manželka tam dělá asi taky nějakou účetní nebo já nevím co, ale i dělá normálně na stavbě. Hlavní, co dělají, tak je, že vlastně natahávají v domě nějakým papírem, pak takovým drátem, dělají tam, co to je, flashing lišty, nebo jak se to jmenuje, vůbec nevím. Prostě dělá se to předtím, je taková izolace proti vodě, než se ten dům vlastně obloží nějakým kamenem. No a jinak Petr vlastně taky vystudoval stejnou střední školu jak já, SPŠST Panskou, takže tak. No a jinak co se týče práce, Petr je jako v pohodě, to jako oproti Ryanovi totální pohoda. Plat by byl tady taky lepší, mnohonásobně, ale pořád je to prostě stavařina, která mě nějak moc nebere. Ale mě teďka mě nejvíc naštvalo, že zase prostě dneska mi volali z firmy, kam jsem poslal životopis, jednalo se o vlastně servis, autoservis, výměna pneumatik. No, chtěli se mnou mluvit ohledně pohovoru, ale bohužel jsem neměl telefon u sebe, no a teďka už to samozřejmě nebrali, že jo. Takže prostě zase se mi utekla další taková lepší práce, tak mě to hrozně štve, no. A nevím, jestli tady budu Petra pokračovat dál, protože jako úplně to není můj cíl tady se smažit přes den na slunci, dělat v prachu a takovou práci, která jako nějak k ní nemám vztah. Takže teďka nevím, musím to nějak promyslet, co dál. Tak jsem si dal něco k večeři, máme asi po 8 hodině a vlastně jdu se projít, abych si trochu vyčistil hlavu po dnešku, protože to byla fakt špinavá, náročná práce. No a teďka jsem ještě psal vlastně tý manželce od Petra, jestli můžu zavolat ještě takhle večer, že bych to chtěl nějak probrat, že bych zítra rád šel na ten pohovor, tak uvidím, jestli se ozve. Letí nám tady nějaký reklamní balon nad městem. Tak jsem to telefonicky vyřešil, zítra teda do práce nejdu, protože jedu někam dělat za město. No a doufám, že teda nějak vyřeším ten pohovor případně. A domluvil jsem se, že dám teda zítra vědět, jestli ve středu ještě přijdu nebo ne. Takže uvidíme, nějak si to ještě promyslím. Případně si by měli o mě zájem tam v tom pneuservisu nebo ne.